Takže vážení přátelé, začínám recording. Bude to takový malý úvod zároveň do jidiš a zároveň do práce z jidiš na počítači, to znamená ve vyhledávačích, co všechno jde. A vybral jsem si k tomu písničku moje oblíbenou Wu Bistu. Bistu, tady se nám, už se nám to tady podává. Ubis du Gewein. Já to teda vyslovuju Ubis du Gewein, protože někdy to taky tak bývá, že jakoby prostě některých vyslovnostních bývá E, v jiných bývá, ale nejenom v tomto slově, ale v řadě slov bývá Ein. To ještě uvidíme. Tady uvidíme známou zpěvačku, takovou folkovou, nebo bych to nazval, těch interpretů lidových písní, Chava Alberstein. Myslím, že někdy ve 90. letech, možná i později, vystupovala i u nás. Já tam mám teda Google nastavený německy. A jsou tady různý verze té písně, protože je to vlastně lidová píseň. A pokusil bych se o takový malý překlad a rozbor. Jestli si to najdeme tedy v přepisu, v transliteraci do, to je pěkný obrázek, v transliteraci do latinky, takže tady vidíme teda Ubis du Gewein, tady pod tím vidíme to napsáno hebrejskými písmeny, ale není to hebrejština, ivrit, je to jidiš. No a tady jsem si to dal do bloku a měl by se tam objevit překlad a už se tady objeví, ale protože on celou tu stránku má němčin, tak on si myslí, že to je němčina, tak musíme tedy nastavit jidiš, což nebude úplně jednoduché, ale to jistě najdu zde. Kde jsi byl? Takže vidíme to první slovo wo, je to vlastně jako stejné nebo podobné jako německé wo, kde, zase on tady počítá s tou němčinou, vidíme mám tady dvě takové rozšíření. Tohle je rozšíření, který vlastně v takovým malý bublince nebo okýnku ukazuje to, co by ukazoval překladač Google. Tady, když se klikne na to další, tak by se teoreticky měl otevřít překladač Google, ale já mám nějaké jako problémy s tím, se to nějak načítá vždycky strašně dlouho. No ale jedná se v podstatě o tady tenhle ten, necháme ho načítat, jedná se o tenhle ten známý Google Translator, Google překladač. Bistu, wo bist du, Gewein, to znamená Bistu Gewein, to je vlastně minulý čas od slovesa být, jako sein, bist du gewesen, německy se to taky dá říct, nebo německy by se dalo říct, wo warst du, kde jsi byl, protože ten překladač pořád si myslí, že to je němčina, tak já zkusím to samé najít na Google a zkusíme to tady najít, našlo to. Druhý výsledek je, první výsledek je teda samozřejmě na YouTube ta písnička. Já se tady nespustí reklama teď. Na YouTube písnička. A jsem tady něco nezastavil. Aha, takže tady jsme to slyšeli a dokonce tam zpěvačka taky zpívá to Gewein, ta výslovnost s tím diftongem. A druhý výsledek vyhledávání je Wikisource, což je nějaká taková jako spin-off Wikipedie. A tady vidíme, pokusíme si to analyzovat. Takže tady máme to samé rozšíření, už poznává jidiš, celá ta stránka je v jidiš. Wo bist du gewesen, kde jsi byl, ono to vlastně může být, kde jsi byla, ale já jsem to teda vždycky slyšel zpívat a asi jsem to hlavně poprvé slyšel zpívat od té Chavy Alberstein.
pardon, napiju se čaje, takže to chápu jako takový jako dialog takových postarších partnerů. Ale možná se to dá, samozřejmě, kdyby to zpíval muž, tak by to taky šlo, nemuselo by se to měnit, protože to je vlastně tady, se ten rod nerozlišuje vůbec to Gawain. Kde jsi byl nebo kde jsi byla? A chtěl jsem vám ukázat zajímavou věc, když, jak tedy překladač, ten translator Google, kdyby teda jako pracoval nějak pořádně, tak on umí transliterovat. To znamená, když já to tady dám do toho, no zase to trošku jako, dobře, necháme ho pracovat. No, tak to je trošku trapné. Rozpoznat jazyk, čeština. Dobře, dáme to nejdřív do Yandexu. Yandex to je vlastně, Yandex Translate je podobný jako Google Translate. A je to akorát u toho ruského vyhledavače Yandex. A to vlastně vypadá to velice podobně a hlavně ve srovnání srovnání s Googlem pracuje. Aspoň na mém počítači. Pardon, teď jsem to nějak přehodil, že tohle je jidiš, teď dám češtinu. Zapnu si topení trošku tady. Češtinu, vidíme, že ten překladač je vlastně i anglicky, takže se to používá velice lehce. A tady je ta transliterace, vidíte, Vubis to Gawain. Ta transliterace se dá ukázat, schovat. Ona je, myslím, v základu je jako schovaná, ale já už to tady mám rozvinutý. Zkusím se podívat na ten Google překladač, jestli to přece jenom nebude pracovat, jestli jako takovou jednoduchou věc jako by nedokázal. No tak asi ne, no. Zkusíme tam dát něco, napsat něco jiného, tak jenom ze srandy třeba se nějak rozchodí pomocí češtiny. No, nevím, no tak dobře, no tak jako vyhráli Rusové, jako stejně jako vyhrála Sputnik, tak vyhrál prostě Yandex, ale vlastně ten Yandex Translate, ta technologie se si bude podobná, ten vlastně ten základ, na kterém to staví ten překladač, to znamená si na nějakým takovým strašně velkým korpusu, nebo čím větší korpus jako bilingvních textů, jak v jednom, tak v druhém jazyce, tak je ten potom překlad lepší. No. Takže ten základ je asi stejný. Tady vidíme, že jsme si tady dali první, vlastně jenom ten název zatím. Kde jsi byl? Dobře, pokračujeme dál. Tady máme celkem takovou nesrozumitelnou v neznámém jazyce tu první řádku. Když to dáme do bloku, tak tady ten... Ale vlastně tohleto rozšíření nám ukázalo co by nám ukázal ten Google překladač, takže já jsem to jenom chtěl, akorát, že tady není ta transliterace. No. Takže ten první řádek praví, kde jsi byl, když byly peníze, wo bist du gewesen, wenn Geld ist gewesen, a Naden und Naden ist gelegen auf den Tisch. Teďka je zajímavý, to může působit tak jako, že člověk tak jako machruje, ale když si to dáme takhle do toho, no vlastně to tady, já jsem to vlastně vydělal takhle, já to mám taky tady rozšíření, mám tady Translate with Yandex, to vlastně udělá to samý, tady vypnu ten Yandex takhle. To udělá to samý, co jsme už viděli. Přijde na tu stránku Yandex Translate a tady to máme s tou transliterací. Wo bist du gewesen, wenn Geld ist gewesen? Kde jsi byl, ty? Vlastně německy by to bylo wo bist du. To znamená, kde jsi, ty? Byl, řekněme, nebudeme do toho zabíhat. Když peníze, Geld ist gewesen. Kde jsi byl, když byly peníze? A pozor, teďka začíná s tou transliterací trošku problémy. Po Gawain je všechno v pořádku.
Ale od tady potom ta transliterace taky není v pořádku a musí člověk dávat vždycky pozor a musí prověřovat. Nedá se na to spolehnout. Stejně jak se na ty překladače nedá spolehnout jako v úplnosti. Oni sice jako dokážou prostě odhalit mžíku, prostě člověku přeloží čínštinu, nějakou hinštinu, jidiš, hebrejštinu, skoro cokoliv, ale vždycky prostě tam je nějaká takový háček, který člověk většinou o něm neví a zjistí až postupně, tak já už to jako vím, že pocuť, po to geven je to, ta transliterace v pořádku. Under naden is gelegen on offen tisch. A náden ležel na stole. Takže tady on překládá, nebo překládá, on to transliteruje slovo un, jako přepisuje to jako a un, protože on někdy vlastně vychází z takového, jako kdyby, on jako by přepisoval hebrejská slova, písmenko po písmenku. To znamená, tady je un, což má prostě význam a, ale on to překládá, přepisuje vlastně alef, který je něco jako vlastně v hebrejštině je to vlastně původně souhláska a vy, když se používá většinou nebo tak čistě, když nemá pod sebou žádný už další jako znamínka, tak je to A. Je to bráno jako A. Potom WAV. Potom N. Koncové N. Takže on to prostě přepsal A, U, N. Tady vidíme, tady je další taková vychytávka. Tady ta v tom zeleném rámečku. Vidíme vyhledávání na Wikipedii anglické, no na anglicky tam je hodně článků o takové jako biblické historii a ovšem různě o hebrejských věcech, takže on tady našel, že byl nějaká náboženská postava Awan, což bylo z hebrejského, dneska by se to četlo Aven, dřív asi Awen, něco jako Vadakas, nebo nějaký další významy nebudeme do toho rozebírat, ale jde o to, že vlastně s tím dodáním vlastně té diakritiky hebrejské tady pod těmi znaky, se to čte potom úplně jinak, se to čte jako Awen, ale vlastně ty písmenka jsou stejný, je tam Alef, Vav, Nun. Takže nějakou takovou podobnou chybu udělal ten přepisovač tady v tom případě Yandexu, ale myslím, že by tu stejnou chybu udělal i Google. Jdeme dál, takže ten Geld ist gewein, když byly peníze, tak vidíme Geld, prostě německé slovo Geld, se taky čte Geld. Tady když si ho dáme do bloku, tak tady nám najde bezchybně. Translátor Google nám najde peníze a tady nám anglická Wikipedie najde Chanuka Geld, což jsou vlastně peníze. A to tady možná přečtu, tady ještě tady je takový vyskakovač, takový pop-up, že no, tady to úplně není. Zkusím to trošku zmenšit. Jsou to vlastně peníze, které se dávají o svátku Chanuka jako dětem nebo učitelům. A je to vlastně jidiš, nebo Chanuka to je hebrejský a Chanuka byl jako chanukové peníze. Často to jsou asi takové jako penízky, takový ty čokoládový. Geld ist gewein, takže zase opět ten minulý čas. Under náden ist gelegen auf den Tisch. A náden ležel na stole. Ist gelegen, auf den Tisch. Německy bylo něco jako auf dem Tisch. Jidiš podoba je auf, toho vlastně to spojení toho
předložky, která je německy auf, němec, jidiš oif, a taky se vyslovuje af. A tyš, to je stůl. No. Vidíme, když dáme ten tyš, to poslední slovo do bloku, stůl. Tady vidíme tyš v anglické Wikipedii. Tyš, Hasidic celebration, to znamená, aha, tady máme dokonce obrázek, to jsou takové ty, oni taky někde říkají, takové ty zhromáždění, takové ty gatherings Hasidů, jak oni se setkají v nějakém takovém sálu a Brooklynu nebo někde v Williamsburgu a tak různě zpívají, tancují nebo tam hrají různé kapely, takové ty jejich písničky. Písničky jímavé a je tam hlavní, nebo hlavní, ne hlavní postavou, ale středobodem vlastně společenským, je tam ten Rebbe. Dobře, takže to je tyš, ale že taky je vlastně, jakoby se sejdou kolem stolu, i když takový ten stůl je tam v té tělocvičně velké, trošku takový, jako se ztrácí, ale původně tyš je stůl. No a teďka se zkusíme podívat, co je to ten náden, to je zajímavý. Tady při překladu do češtiny, když si to dáme do češtiny, tak kde jsi byl, když byly peníze a věno leželo na stole? Takže náden je věno, podle tohohle překladu. My ovšem s tím nemusíme úplně souhlasit, nebo můžeme si to jako chtít nějak ověřit. Vidíme, že, nebo takhle já z ostatních odinut vím, že ono to tady přepisuje, der, neden, vlastně přepisuje zase znovu písmenko pro po písmenku toho, nadn, tady je n, nun, dále nun. Takže můžeme si dát otázku, co to vlastně znamená. A překladač nám dává nějaký podivný význam. Po chvále to bude spíš, já mám pocit, že to bude mít něco společného, spíš jako s pochvou od meče. Zkusíme si tady dát hebrejštinu, jestli by to nedalo nějaký lepší výsledek. Hebrejština, máme tady pochva s malým P, no tak to jsme si moc nepomohli. Zkusíme tady výsledky z hebrejské Wikipedie, takže si to tady dáme otevřít hebrejskou Wikipedii. No a, vážení přátelé, objevuje se nám pochva, no dokonce. Translator překládá, že to jako pouzdro, je schránka pro držení meče, no tak tam vidíme, že to není, ten překlad není úplně na výši, tam by se hodilo právě to slovo pochva. Ještě se podíváme tady u té Wikipedie, co nabízejí ostatní jazyky, tak angličtině, vlastně ten samý článek v jiných jazycích, scabbard, ještě neznám to slovo, no ale to ukazuje se, že je to vlastně, bych tak řekl, klasická pochva. Tady máme, ještě se můžeme podívat, to nemáme češtinu, ale tak to bude všechno to stejné, to asi nebude mít nějaký, už si zkusíme, jestli tam není jidiš, vlastně tady v tom výběru. Asi nebude. Když tam nebude, no tak to jsme, tím se nám vyřešil. Se nám taky vyřešilo. Já mám totiž takovou teorii, že to slovo, že ten ruský překlad, já teda předpokládám, že, nebo takhle, Google Translate to překládá všechno jako přes angličtinu. Pokud to nejsou nějaké jazyky hodně příbuzné, nějaký takový jako čeština, slovenština, nebo nějaké tam urdu a hindština, tak to jako jde rovnou. To jsem četl někde, nevím, jestli to jako pravda. A myslím, že to pravda bude. A tak nevím, jestli u ruského překladače to jde přes ruštinu. Ale každopádně oni tady, zkusíme tam dát angličtinu, jaký slovo bude v angličtině. No, aha, no, tak tady to překládalo nějakou shakespeareovskou angličtinou.
and the dowry was lying on the table. Dowry věno. Takže tam bude věno. Já mám vlastně takovou teorii, že ten der náden, co ležel na stole, nebo co byl položen na stole, že to je prostě ze slovanštiny, že to je něco jako je ruský vydanoje, nebo ale nevím, teďka úplně se mě to nechce ověřovat, ale zkusíme tady zadat to slovo do Google a přidat k tomu English, jestli to nenajde v nějakým slovníku. A zkusíme odebrat ten člen. A no, teď nám našlo na slovníku reverzo například slovo náden, nadan, nebo jak se to čte hebrejsky, to bude asi možná ta pochva. Dobře, jsem to tady ještě měl někde dřív, někde v obscení. No, dobře, takže přijměme, že to je prostě věno. Věno leželo na stole, tak to pasuje do toho příběhu. Pokračujeme, vraťme se a podíváme si ještě druhý řádek. Tady ten anglický překlad není úplně dobrý, ale ten předává to ten smysl. Dnes si tady, angličtina nerozlišuje mezi vykáním, tykáním, oni si tykají v té písničce. Dnes si tady, když peníze nejsou a život se stal tak nechutným. Zkusíme si to zadat. Vymažeme první řádek, dáme druhý. Přestajímají, takže tady vidíme ten přepis. Hind bis to do. To znamená, hind je to jako hojte. To znamená, to je dnes. I v některých německých dialektech, nevím přesně kde, ale tak nějak podobně, nebo takhle se to taky řekne. Takže hind, pomůcka, nebo technická pomůcka hojte, byla hojte. To znamená, dnes si tady, hind bis to do, a z kengelizny to. Takže moc se nedívejte na ten český překlad. Teď si tady, když tady nejsou žádný peníze, nebo když nejsou žádný peníze, az, to je něco asi podobného, jak to ven, když, nebo vlastně jak, als, az, kein Geld, kein, to známe to německé kein, kein Problem, tak tady mají kein Geld, akorát, že neříkají I, ale ej, kein Geld, Geld, to jsme už viděli tam, peníze, izny to. Nito to je takový trošku slavismus, takový slovanský prvek vidíš, takový něco jako, no přímo v nějakém slovanském jazyce, v žádném slovanském jazyce to přímo takhle myslím není, ale známe třeba slovenské nietu nebo niet, takový ten jako zesílený zápor, když už tady fakt nejsou žádný peníze a tady vidíme zase špatně přepsané aun, to znamená un, to znamená německé. Srovnej německé und a das Leben ist geworden a so im ist a život. Tady to mají trošku tak zkomplikovaně, ale v podstatě jde o to, zkusíme to dát tady, ale tento život se stal tak nechutný. No on tam překládá tento do češtiny, protože tam je ten člen das Leben. To znamená, to znamená jako das, to znamená ten život, nebo vidíš a v němčině vlastně jako to život, nebo to žití, dos, vidíme takovou nepatrnou změnu proti němčině, das, dos, leben, život, zkusíme si najít, tady zase to, translate to, Google Translate to dává přes angličtinu, protože tam má zase něco leben, že to bere jako to live a překládá žít, ale my víme, že to je život. A tady Wikipedie nám našla, že odpověď na
odpověď na kýchnutí nebo na příknutí může být takové to anglické blešu, ale taky může být, taky tady píšou, že oni nikdy říkají, převzali od Němců gesundheit, čili na zdraví, nebo a jidiš, v jidiš se říká zu leben, to znamená jakoby, jako náš k životu, nebo vlastně tak, taky by to mohlo být infinitiv, žít, prostě říkají zu, tady to je zu leben, k životu, a vlastně jako na zdraví, nebo taky říkají zu lange jahr, to znamená jako na dlouhý rok, nebo jako na dlouhá léta života. Takže to máme, půjdeme dál. Leben ist geworden. To je vlastně máme, to je takový to stal se. To známe z němčiny, by to v němčině by to bylo ist geworden. Psáno. Stal se a zoj. To je vlastně to, je to tak, no je to vlastně, německy by to bylo so, anglicky so, tady je tak, to je takové typický jidiš slovo, tady dokonce nám to našlo na Wikipedii zajímavý příklad, tady nám to našlo et cetera, to znamená a tak dále, a jidiš se říká un a zoj weiter, Unzo weiter, říkají Němci. A život se stal tak nechutný, to je zajímavé, že se stal tak nechutný. Tady je zajímavý ten překlad, nebo přepis. A to je jak přepis, jak tedy zápis toho slova, který je vlastně M, mem, ty písmena hebrejská mají takové svoje vlastní názvy, mem, jud, alef, vav a s, nevím, teďka jsem zapomněl, jak se jmenuje písmenko s. Prostě m, i, nebo j, a, u, s. Ale víme z té písničky, že to se nečte miaus nebo něco takového. Ale čte se to mís. A teďka je otázka a moje teorie tedy, že to mís, já jsem si to tady dal vyhledat, tady jsem zase zadal to slovo mís a English, tady se nám našlo na Glossbe, to je takový internetový slovník, ale on je, to jsou nějaké překladatelské paměti, jako dané vždycky vedle sebe, tak víceméně strojově, takže je to dobrý, že tam je to hodně. Ale člověk to musí taky hodně jako ověřovat a filtrovat. Ugly, dirty, no prostě ten život se stal nechutný, špatný. Ale tady je problém, že to slovo mís je prostě, já mám pocit, že oni prostě vidíš, překládají, bude překládat jako vykládají, to slovo, které existuje i v hebrejštině, ale čte se jinak, nyní získávám čas a pokud pokusím zjistit, jak ono se vlastně čte v té hebrejštině, protože v hebrejštině taky existuje toto slovo, ale s podobným významem a oni využili toho slova pro zápis, ale čtou ho mís, ale mís, jak známe z našeho Ludvíka Mies van der Rohe, který, jestli se nepletu, postavil tu Barcelona pavilon například, nebo mě třeba napadá, že Vilu Tugendhat, ale já vlastně nevím. No dobře, já nechci tady, je to tady Vila Tugendhat Brün Brno. Takže, ale to slovo znamená prostě, tady jsem si našel jidiš mís,
Ono prostě znamená taky něco jako mizerný, nebo a to tam taky jako pasuje, mizerný, nechutný, špatný, no. Takže to je moje taková jako teorie, jak to je. Samozřejmě mohlo to tak být, že prostě to hebrejské slovo se stalo v té východoevropské výslovnosti židovské nebo jidiš, výslovnosti vlastně toho německého dialektu, když to tak vezmeme, se z toho stalo mís, ale původně to bylo nějaké jiné slovo, nebo vlastně se to jako nějak jako spojila ta idea dvou slov a do jednoho to už nechceme, nechci se do toho zaplítat, tady jsme našli Everyday Yiddish English Dictionary a tady tady to máme, no oni to, tady je zajímavé, že oni to tak jako překládají, když to přepisujou, tady to našlo finský muž, když to přepisujou, tak to slovo se v té transkripci, jako nemyslím takové té strojové transkripci, ale v takové té transkripci, i když teda se používá, prostě většina lidí to neumí číst hebrejsky, tak se to přepisuje jakoby německy, no, mies, no. Takže ať už tak, či onak, přijímáme to tak, že prostě ten život se stal, ať už ho tady popisují nějakým hebrejským slovem nebo jidiš slovem s germánským základem, takže prostě ten život se stal ošklivý a takový jako nechutný. No a na tom bych, na tomhle tom bych popřestal, na tom bych jako se zastavil, vidím, že jsme se nedostali daleko, že tady máme hodně takového neznámého textu, neznámým písmem, ale vidíme, že tady vlastně pomocí internetu se dá dostat velice daleko. Když si to člověk dá do bloku, anebo si to prostě překopíruje, to je to samý, vlastně ten výsledek je stejný, jako kdyby člověk si to překopíroval v nějakého překladače, ať už Google nebo Yandex překladače, nebo potom ještě ten překladač Bing, který na rozdíl od toho vyhledávače od Microsoftu, je taky docela jako schopný, tak tímhletím tohletou metodou člověk může za A se dostat k tomu významu, když vlastně nebude slyšet nebo neporozumí tomu textu, anebo si u těch překladačích může člověk najít i tu transliteraci a pomocí toho, když si to opravdu slovo za slovem projde, tak se dá hodně prostě naučit a získat.